Mají nejdříve společné prohlášení Ukrajině. A to je usměrnění Kremlu a jeho hlavního obyvatele, agresora a sponzora mezinárodního terorismu. Ukrajina je samostatný stát a její obyvatele mají právo na své území a mír. Odsuzujeme vraždění Ukrajinců a rozpínavost Vladimíra Putina. Vyzývám proto všechny Čechy, aby se přidali na pomoc Ukrajině. Naděje Savčenko už 79 dní. Na úkor toho, že jí tělo trpí a že jí zlé, tak pořád stojí při svém a stojí při tom, že raději umře, než aby se vzdala.